A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Hamáček. Jan Hanáček. Hamáček. Já jsem řekl Hamáček. Hanáček, a to vadí. Já jsem to se stává, to se stává. Dobrý večer. Já jsem řekl Hamáček. Tak jsem špatně slyšel, omlouvám se. Si to pustíme znova? Můžem. Takhle vy to děláte, hele. To je špatný zvyk nás politiků, omlouvám se. A jako omluvu přináším takovou památku na koronavirus. To jste hodnej. No počkejte, vyjeďte mi tady tu obrazovku, to jste hodnej, jo, děkuju. A to je hezký, že to je ministerstvo vnitra. To je nová, to není ta moje, já mám svoji ve skříni, to je nová. To je nová, ale počkejte, to já vám ukážu, tak děkuju mockrát, ale já vám ještě musím ukázat, na to vzniká určitá lidová tvořivost. Podívejte, tady máte. To jste viděl, já bych si ty svetry vzal tři. Ježišmarja, přece si nebudeš kupovat troje stejný svetry. Tady jdu oznámit konec světa na tiskovou konferenci Starter Pack. Taky dobrý, ne? A pak tady mám tohle, že buď tenhle Batmana, nebo tohle. A pak se mi líbí ještě tohle, pracovat pod Andrejem Babišem, není vůbec stresující. Adam Vojtěch, 30. Tak. Tak vám moc krát děkuji, já jsem nestihl říct, že jste ministr vnitra, místopředseda vlády, člen České sociální demokratické strany, že jo? Dneska jste byl na návštěvě u pana prezidenta ve 4? Ano. Co bylo, co bylo? Byla příjemná asi hodinová debata, která se týkala aktuálních politických otázek, ne? Takže hezky, lidsky hezky si to řekneme, hezky, lidsky, byl tam přímo pan prezident. To je základ. Hezky jsme si popovídali a... Jo, pokecali jste. Rozešli jsme se přátelsky, jako vždycky. Jo, jo. A o čem jste tak jako klábosili, nebo? Tak pan prezident to měl dneska náročné, měl tam paní ministrní financí, paní ministrní práce, já jsem to uzavíral. Jo, vy jste tam byli tři takhle? Postupně, ne najednou. Jo, a šlo o rozpočet, o prachy a tak. O rozpočet a o to, jak dál, ale hlavně o rozpočet. Tak musíme se nějak dohodnout, jak z toho ven. No tak, jak z toho ven, prostě budou potřeba prachy, ne? Ano. Hodně. Asi tak 500 milionů. No, to vypadá. To všude jsem koukal. Nebo takhle, ty země, co si to můžou dovolit, ty mají tu výhodu, že teda můžou zkusit do toho dát peníze, aby se to zvedlo, protože pak je řada zemí, která je nemá. Tak ta se půjčí někde jinde, vypadá to, no, ty africký země se někde nepůjčí. Aha, tak já jsem myslel, že se bojíme o Evropské unii. Tam... Ne, v Evropské unii jo, ale takový ty chudší země, ty si bohužel... Tady se vám nalil krauzinádu, jestli chcete být věčně mladý, tak... Abych nedoupat jak kolega Vojtěch na tom... Na vaše zdraví. Ne, tak to je proto, že pracuje bez stresu. Tak já jsem taky trošku zešednul za ty 3 měsíce, ale... Prosím, to jsem si všiml, to je takový úděl politický. Kdo se stane politikem, tak stloustne a zešedne. Tak ani jedno mě neminulo. No ale tak vy jste politikem dlouho, že jo? Vy jste zkušený jako. Jo, tak já jsem ze začátku, to musím úplně, teda tohle téma, tak ze začátku té krize jsem asi 2 kila schodil, až byl stres a pak se... Pozor, tam to bylo hustý asi ten začátek, to, jakoby, že jo? Bylo, no, jako moji spolupracovníci říkali, že mě jako týden nepoznávali, protože se mnou nebylo možný komunikovat. Jsem jako přišel ráno do práce, měl jsem u ucha telefon. Ano. A pak jako večer jsem odcházel s tím telefonem u ucha a pak jsem jako zmizel někde a zase ráno přišel. A je pravda, že já z toho prvního týdne si moc nepamatuju. Ne, ale to chápu a umím si to představit a musím říct, že k tomu chovám úctu a respekt, protože to muselo být jaksi poměrně jurodivý období. Byl to zápsah, no. Zápsah bylo to jaksi bez předlohy, to jsme tady ještě neměli. A taky asi nebylo snadné hledat ty cesty a volit ty způsoby a tak dále. A do toho teda samozřejmě celá země upjatá na to, co bude, že jo. Je fakt, že ten první týden
byl strašný a to byly rozhodnutí, které jsme dělali a moc jsme nehleděli na konsekvence. No, ale já vím, že tam třeba Babiš zdůrazňoval, že bylo i důležité, že jste měl nějaký dobrý kontakt do Číny, když šlo o ty roušky a o tohle. Tam šlo o to prostě pochopit ten systém. V jednu chvíli všichni chtěli koupit v Číně. Já vím, všechno. A všechno a my jsme prostě díky nějakým kontaktům, který jsme měli, ale i díky tomu, že všichni zabralo ministerstvo vnitra, zabrala Česká národní banka, tak jsme byli schopni platit předem a je pravda, že v jeden moment já jsem měl 3/4 miliardy v Číně ani jednu roušku. Já jsem to je skoro na to prašit s politikou. A já jsem právě, a všichni se všichni ptají, proč jsem šel k tomu letadlu, který přiletělo na to rození. Já říkal, já jsem chtěl vidět, co přiletělo, jako, protože představa, že tam ty roušky nebudou. Tak, jo, tak, že to člověk odevře a tam nebude, anebo tam bude takový smajlík. Ty policejní samopalníci by si mě rovnou odvedli na Ruzině kousek, že jo, kriminál, a už bych asi se nevrátil na rezort. Ale zaplať pambu, tam byly ty respirátory a zvládli jsme to. No ne, ale mě zajímá ten telefonát do ty Číny. Tam zavoláte, no tak někomu jste musel, někoho kontaktujete. Máme tam naše diplomaty nějaké a tak dále. No, tohle, pak musíte tohle šlo hodně napřímo. Napřímo, že jo? A musím říct, že to šlo přes Česko-čínskou komoru vzájemné spolupráce přes Jardu Tvrdíka, já to nějak nezakrývám. A prostě bylo, oni věděli, komu zavolat, hodně nám pomohla. Já vím, ale mluvíte s nimi anglicky teda? My jsme měli čínské tlumočníky, takže tam jako to šlo přímo v čínštině. A každý z nás má nějaké kontakty. Já jsem znám šéfa šanghajské vlády nebo té šanghajské samosprávy, ten taky hodně pomohl. Prostě každý pomohl, zaplať pánu. Ne, ale mě zajímá ten telefonát, jako, že já jsem, člověk zavolá, tam se ozve Yang Zetiang nebo něco a teďko Yang Zetiang je nějaká řeka, ale ne, tam my jsme, nebo ti, co volali, tak věděli, komu volat. Tam se volalo na ty regionální úřady pro zdravotnictví. To znamená, my jsme chtěli, aby, když už tady kupujeme z Číny, tak aby nám doporučili někoho, kdo dodává do čínských nemocnic. To znamená, aby to nebyl někdo, kdo má nějakou garážovou firmu, ale aby to byla fakt firma, která má ty výrobky odcertifikované. A ve chvíli, kdy jsme měli to v Číně všechno je o razítku, to znamená, jakmile tam bylo to razítko červené, že to mají v pořádku, tak jsme mohli začít dodávat. A zaplať pánbu, s těmi našimi dodávkami žádný průšvih nebyl. No nebyl, tak tam byl ten průšvih, že nejdřív se slibovali, že budou, pak nebyli a všichni o tom psali a zaobírali to se bylo, tím. To je fakt na knížku, jo. Jako tady se do toho zapojila spousta spekulantů. Já jsem v jednu chvíli jsem měl 5 milionů respirátorů v Atlantě a najednou nebyli. Už dokonce mi volali, už mám číslo letu UPC dodávky. nebo FedEx. Už to prostě letí a najednou to letadlo nebylo. Tak už 5 milionů, pak pan ministr zdravotnictví měl 5 milionů respirátorů v Rotterdamu, najednou nebyli. Takže opravdu to byl takový divoký západ. Ne, to věřím, to si umím živě představit. No a jak to vypadá u vás tý partej vaší? Tak v rámci možností, no. No tak tam moc možností není, ne? Jsou takový ty grupy různý, ne? Co? No, tak já si myslím paradoxně, že teď už se to uklidnilo. Klid, protože bylo potřeba to. Ne, tak já spíš to vidím tak, že ti, co měli pocit, že jim Pšenka, pokud to někde jinde, tak odešli a zůstali jenom ty, kteří to myslí vážně s tou sociální demokracií. Ne, teďko bylo zlé, tak se muselo nechat ty, co makají, ať makají. A teďko, když přijde potrestání viníku. Potrestání viníku ani nepřijde klid, tak se objeví a řeknou, že třeba to za prvé zhodnotit, za druhý, že nejde jenom o roušky, ale o ty politické postoje, jaký byl politický dopad těch roušek. Takhle obecně moje zkušenost z té krize je v tom, že nejvíc kritizují ty, co byli 6 týdnů na home office, byli doma, no, tak hlídali tak děti. No tak co máte dělat doma? Hubili se, že jo, tak měli spoustu dobrých nápadů. A to já dělám taky. Říkám, co to dělá ten kreten, proč tam jede? Podívej, to dělá, to je podvědomí, to člověk ale, jako. A to asi patří k naší nátuře, ale ne k naší, tak to je globální jev. Pak já si myslím, že Češi jsou v tom ještě specifičtější, ale. No a prosím vás, co to vnitř, jak to tam vypadá? Dobře. Mě zajímají, dobře jo, dobře. To jste první, kdo to říká. Já jsem na ten rezort hrdý, protože to zvládli všichni. Já nemyslím koronáč, já myslím jako globálně. Vlastně. Třeba tak tam vypadá barák na Letný, spousta lidí. Já ho znám, já tam bydlil poblíž, já jsem chodil vždycky obloukem teda v komunismu kolem toho. Ten dům má takovou strašidelnou pověst. No, on má hroznou pověst. No ne, ale co třeba ty, to mě zaujalo, to se řešilo. Já vím, že to nespadá přímo pod vnitro, protože to je ten úřad pro zahraniční styk a informace, ty Agáty. Spadá pod nás. No ty Agáty, co je s nima, kde jsou ty prachy, nebo kde jsou Agáty? Na to by vám asi odpověděli orgány činné v trestním řízení, já víc říct nemůžu. Můžu vás ujistit, že... Ale to vždycky, ale...
A kdy mě orgány činné v trestním řízení odpoví? Za 25 let? Až někoho zavřou, a já si myslím, že v tomhle případě někoho zavřou. A vyšetřuje se to? Velmi intenzivně. Jo, protože mě to... To jste zrovna trefil případ, který se velmi intenzivně vyšetřuje, protože to byl fakt průšvih. Já, když jsem nastoupil, tak jsem vyměnil vlastně celý vedení rozvědky, protože tam ten problém objektivně byl. No. A teď to má státní zastupitelství a pár lidí bude muset vysvětlit, jak to bylo. No, já když jsem si o tom četl, tak já měl pocit, že čtu do kapsu úplně. Že jsme koupili agáty, pak se neví, kde jsou, pak že jsme dali Egypťanům, ale oni to zaplatili, pak že ale Egypťani o tom nevědí. Je to jak ze špatného filmu, ale bohužel něco se stalo. Jo. Ne úplně správně. A se to vyšetřuje. Někdo za to ponese odpovědnost. No, víc ale nemůžu. Já vím, no tak, ale dobře, tak pohledáme stranou. Máme tady jinou lahodu, ta pro vás je jak dělná Altner. Altner, tak to jste zase, to je ta lepší zpráva, protože my jsme ten soud vyhráli. No, a to. Celou tu dobu jsme poslouchali, jak jsme někoho kradli a jak no, jsme... vy jste to nevyhráli, on to začíná znova. No dobře, ale je tam názor nejvyššího soudu, který říká, že ta odměna, kterou si pan Altner účtoval, tak nebyla přiměřená a že vlastně teď by měli ti, co nás žalují, dokázat, co vlastně pro nás dělal. A já vím, ale je to 20 let. Já vím, ale tak za to neviníte sociální demokracii, ale českou justici. Nicméně teď se ukázalo, že ten soud řekl, že ta odměna nebyla přiměřená, že prostě není možné požadovat miliardu. No on ten soud říká, že se musí ukázat, co všechno vlastně pan Altner dělal. Ale pozor, to je důležitá věc, ale že pokud za to měl dostat odměnu, tak ji musí dostat podle advokátních tarifů. Nikoliv, že si prostě bude nárokovat půlku lidového domu, ale že... Ale si nenárokovat půlku lidového domu. De facto jo, se vším penále. Ne, mohl chtěl penále, protože nedostal ty procenta, který si nárokoval. Mimochodem, protože nechodil k soudu a celou tu kauzu prodlužil. Ale on nechodil k soudu, to oni zas vysvětlují proto, že to mělo svůj právní dopad a že vlastně ten soud mu nevyhovoval v něčem, až když mu vyhověl, takže je to komplikovaný. Já teda o té kauze něco vím a jsem přesvědčen, že až to celé skončí, tak se ukáže, že jsme měli pravdu my. My jsme mimochodem, a to taky jsem musel... Ne, to tak dopadne, ale... A když ne? tak sem přijdu a veřejně se omluvím, ale... To je málo, ještě přijde i to něco. Tak, a když ne, tak a samozřejmě... Kdyby, tak sem přijdete v trenkách. Tak sem přijdu klidně v trenkách, ale... Dobře, jsme domluveni. To nebude moc hezký pohled, ale každopádně je to o tom, že my jsme panu Altnerovi zaplatili, ne, že jsme mu nic nedali, no zaplatili vím, no. A pak jsme se soudili o tu absurdní smluvní pokutu nebo ten podíl na výnosy. A ta pokuta narostla tím neplacením, no, že jo, no, tou dílkou. Jasně, ale tak my jsme argumentovali a ten soud nám dal potom zapravdu, že celá řada těch problémů vznikla tím, že on buď neplatil soudní poplatky, nebo k tomu soudu nechodil. No, tak... Je to běžící spor, já vlastně je to běžící spor. Přenosu tady se hádat. Nebo záznam, my vás pak vydáme, ale... To se stříháme v můj prospěch potom, ale ne, ale ten vlastně nejvyšší soud to vrátil na začátek, dá se říct. Ale vrátil to je klíčový správným názorem. No, jo, že... ale to neznamená úplně možná to, jak to interpretujete. Tak já bych počkal chvilku a myslím si, že pak si to povíme. Já se těším na ty trenky, to bude jako... Nebo je možný, že na to dejde. No a prosím vás, koukal jsem, tak vy jste se v lednu rozvedl? V lednu ne, v květnu. V květnu teda, ale v lednu jste to oznámil, nebo co? Ano. A proč jste to oznamoval v lednu? Já jsem to neoznamoval, novináři se toho dobrali, oni ale... se to dopíděli nějak. Ale... A co se jako stalo? Já to pokládám za... To je naše věc. A no to ne, no to je jasně, jako by to byla věc, jako... A jste byl, jako... Jste nebyl doma, nebo co? Znovu říkám, že... Ne, to by, tohle ne. Téma bych... Ne, to ne, to nechci jako tady do toho rejpat, nebo to. A tak člověk, když je politik, tak je furt pryč, jo? Ale jo, tak nejsem ani první, ani poslední. A co je na to? Já nemyslím nějaký detaily nebo konkrétně nebo něco o vaší ctěný bývalý paní. Já myslím, že víc se mě nedostanete. Já myslel o vás. Můžem to domlčet dokonce. Ale o vás jsem chtěl mluvit. No, to není potřeba v tomhle směru. Já vám řeknu cokoliv, ale co týká mýho soukromí, tak se nechám pro sebe. No a kde začíná vaše soukromí jako politika? Doma. Teďko bydlíte sám teda. Tak já mám bydlí v Praze a... Ne, já se ptám sám. A tak to... A zase mi vrtáte do soukromí. Já prostě... Nevrtá? Tak řekněte ne. Ne. No, podívejme. No, a co je na to? No. A už se nám to vyjasňuje. No, tak dobře, na tom nic špatného není, no. No, to... Kolik je? Já jsem vždycky žil v domnění, že vnitro má vyslýchat někoho a teď tady někdo vyslýchá vnitro. Já vás nevyslýchám. Já jsem se s váma přátelsky sešel. Říkal jsem si, chudák za té krize dostal za uli, tak si tady uděláme takhle benek. No.
pochopím, to někdy ty vztahy se to nedaří, tak se lidi rozvedou, tak to rozvádí se 50% lidí, na tom nic špatného není. Já jsem taky tam měl nějaké nedopatření. Ale tak není problém říct, sám nejsem, no, čili je to dobrý. No, vidíte? No, ona je tady? Ne. A proč tady není? To je jak z toho vtipu, že že ona je levačka, ty golfový hole by se ti nehodily, to známe. Ne, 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 to jsou nějaké vaše ty, ale... To tě proč tady... No tak vy jste, ale jsem přijel od prezidenta, od pana Cresně prezidenta rovnou, ano, že? Ano. No tak ale, tak docela dobrý a ty věci takový, ty majetkový a to už máte vyřešený. Jo, jo. No. Tak v pořádku. Jo, jo. Nebudou tam nějaký soudy, tahanice. Ne, všechno vyřeší, no. Jste velkorysej? Tak já myslím, že to byla rozumná dohoda. Jo. No víte, co se říká, že je prokázaný, že když se chlap třikrát rozvede, že nemůže mít nic. Tak to bych se musel poradit s někým, kdo to zvládnul po třetí, pro mě to je premiéra. Já vím, no, ale tak já bych to neviděl jako tragédii. Důležité je udržet si dobrý vztahy, ne? To se daří celkem. To se daří. Máte dva syny, ne? Ano. No, tak to je důležitý kvůli tomu. No a třeba to teďko vyjde už s touhle, co ona dělá. Ale já zase pořád se točíme v kruhu. Já... No to není... To bych ani neřekl, že to je kruh. To je takový terč na čele, no. No, pak je další zajímavá věc. Vy jste jeden z té generace těch mladých sociálních demokratů, co se šli vlastně z dětství rovnou do politiky, že jo? No to mě bylo nějakých 19-20, no. No. Po Gimplu. A mladý sociální demokraté, tak to bylo kolik? 23 nebo kolik? Tak tam ta horní věková hranice je 35, takže to... Horní? Horní, no. Tak to... No ne, ale vy jste tam byli mladý, ne? No jasně, tak já jsem tam vstupoval někdy, ježišmarja, kolem 18. Kolem 18. No a za tu dobu se ty sociální demokrati vyvinuli, že jo? No z mladých už jsou starý, no. No. A máte nový mladý? Máme, ale jo. Už to není, co to bývalo. Jak to? Tak nás protože bylo... to nejste vy? Nás, jako? Ne, tak nás bylo víc. Tak musím říct, že ta naše generace patřila asi k tomu nejsilnějšímu, možná to byla silnější populační ročník, ale už mladých sociálních demokratů není tolik jako za našich mladých časů. Tak tam byla taky to nadšení a ta iluze o té politice. A... Jo, tak někdo to vydržel, někdo iluze ztratil. No a jak dlouho to myslíte, vydržíte vy? No do smrti ne. Jak to víte? To vím, já neplánuji umřít v politice. Ne. A velmi pravděpodobně to do té doby za mě vyřeší voliči, takže jako uvidíme, ale každopádně chci dotáhnout, nebo chtěl bych dotáhnout dokonce to, k čemu jsem se zavázal, to znamená dovíst sociální demokracii k těm parlamentním volbám a pak samozřejmě uvidíme. A na závěr, tak kdy myslíte, že byste se ženil? Uvažujete o tom nějak? Máte to v plánu? To nechte na mě. Jo? No jasně, ono to nějak dopadne. No to určitě, no tak má to taky není takový převrat se božení, že? Dneska se to dokonce ani nedělá. A teď se přijde zase druhá vlna, zakážeme svatby a po srandě. To nepůjde. No. Ale tady byl pan Primula, říkal, že už se to nebude takhle zavírat. No já jsem to sledoval, jak tady byl. No, říkal, že už to nebude se takhle zavírat. Není jste byl hodnější než na mě. Jako tady... No tak, ale je to... On jako... teda je pravda, že on toho tady nenapovídal. Já jsem koukal a já jsem možná udělal chybu. Já jsem dobře, ale on měl je... víc mlčet a nechat mluvit vás. A možná... Jako on je přes koronáč, jo? Tam jde o všechno. Jo. Tam jde o život. Jo, jo. A já... S váma jde o jedno období, že jo? Přijde jiný sekáč a ten se nezakecá, jak to bylo. Nicméně za tu práci, co byla v období koronaviru, vám patří poděkování a vděk. Já aspoň jsem o tom přesvědčený. Čili vám ještě jednou děkuju. Jan Hamáček. Pust mě.